Sumec velký, velikán našich vod s dlouhým tělem bez šupin. Dorůstá takových rozměrů, že v dospělosti již nemá žádného přirozeného nepřítele s výjimkou člověka. V našich vodách dorůstá délky přes 2 metry a váhou může překročit i 100 kg. Imponující je sumcova tlama. Kořist nasává do tlamy pod tlakem, který vzniká při prudkém rozevření čelistí. Mohutné čelistní oblouky má pokryté jemným ozubením. Jedná se o nízké zuby ve 4 za sebou jdoucích řadách, takzvané kartáče. Kolem úst má 3 páry masitých vousů, 2 páry jsou na spodní čelisti a nejdelší pár vousů má na horní čelisti. Oči má sumec vzhledem k velikosti těla velmi malé. Na hřbetě má sumec velmi malou ploutvičku a řitní ploutev je oproti tomu velmi dlouhá a táhne se od řitního otvoru až k ocasní ploutvi. To je za 3/5 délky těla sumce. Relativně často se mezi normálně zbarvenými sumci vyskytují bílé či dokonce albinotické ryby s červenýma očima. Sumec je teplomilná ryba nížinných vod. Vyskytuje se ve velkých udolních nádržích, rozlehlých pískovnách a také v nížinných řekách. Potápění v řekách je pro nás problematické, ale naštěstí máme na našem území dostatek velkých udolních nádrží. Sumec obvykle vyjíždí na lov po západu slunce a to bývá i nejvhodnější okamžik pro jeho pozorování. Časně z rána máme opět šanci zastihnout sumce na lovu, ale vzhledem k teplotní nepohodě je vhodnějším okamžikem pro výpravu za sumce okamžik po západu slunce. Ve dne můžeme sumce nalézt zalezlého mezi velkými kameny, naplaveným dřevem, kořeny a také v hustých porostech vodních rostlin.